lékárna. Jo, lékárna. A to je penál, co se prstáte velká, jestli jste nic nevyždí už události příjem. Penál, co se prstáte velká, jestli jste nic nevyždí už události příjem. Právě jsem rozuměl, udělal jste na obchvatu České skalice Říkové, tam úplně kondela, nějaké fotovoltaika, na místě už jsou odtíže z České skalice a zjednoměte z DPHK z toho příjem. Na 850 to právě rozumím příjem. To je na 2.30, DPHK to rozumím na místě příjem.